Vystoupení rampy a my tady máme víc číslo 19, Tomáš Kurta, Milan Škubník a další růz Mitsubishi Lancer Evo 9. A další posádka je Severní Moravy, další odčíslená posádka, která už má hodně na to a určitě také to má vzíčky. Takže Tomáš Kurta, Milan Škubník, Mitsubishi Lancer Evo 9.